Dobrý večer, vítám vás v budově U4, kde se konají dva vánoční večírky, jeden audiovize a jeden animace. Rozhodli jsme se srovnat, kde lidé více paří. Pojďme se podívat do animace. Víte o tom, že se koná na patře nad vámi další večírek? Ne, vůbec. Audiovize paří a vypadá to, že líp než vy, co si o tom myslíte? Tak ať si to užijou. Já jim to nenechám, já si ani to neberu. Víte o tom, že se koná nad vámi další večírek? Já ne. Audiovize paří, co si o tom myslíte? To je paráda, ale mohlo by se to spojit a bylo by to větší a lepší. No my doufáme, že se to třeba časem trošku propojí, když vy se dovíte, že oni mají večírek. Myslíte si, že váš je lepší? Neviděl jsem audiovize, ale asi ne. Nevím. Podle čeho se to dá hodnotit? Víc zábavy, víc alkoholu. Tak to bych řekl, že ve třetím patře bude lepší večírek podle těch parametrů. Nyní se pojďme podívat, jak to vypadá u audiovize. Ty jsi kámoš, Michale. Já to si nedělám. Já jsem už nepočítal. Dajte mi chvíločku a povím vám. Se rozkvát, že chcete počít. Ale právě mi dole hovorili animátorky, že vraj je tu lepší party než na animaci. Víš o tom, že se koná dneska ještě jeden večírek? Slyšel jsem, že animace má. A co si o tom myslíš? Nevím, asi tam nepůjdu, já jsem věrný tady našemu kruhu. Co si myslíte o tom, že se koná dneska ještě jeden večírek? Tak já to řeknu po druhé. Je to dobře, ať je večírku spousta. A myslíte si, že ten váš je lepší než ten jejich? Rozhodně. Já teda nevím, jak probíhá, ale myslím si, že neprobíhá líp jak tenhle. Super, díky moc. Pro televizi Neon, Denisa Piglová.